Dobrý večer, máme 23. prosince roku 2017 asi, a protože jsem byl 16. prosince jsem byl na nových Star Warsech, epizodě 8, který byly jedna velká sračka, tak se musím po 1111. podívat na epizodu 1 a další následující díly. Teď se právě díváme, jak pan Babiš zabral vole půlku galaxie, no. Pro TV Sobělice David Mráz.